Dnes se naučíme používat budoucí čas slovesa být. Je to velmi jednoduché. Začneme. Je to takto. Já budu. Já budu. Ty budeš. Ty budeš. On, ona nebo ono bude. My budeme. My budeme. Vy budete. Vy budete. Oni, oni nebo ona budou. Můžeme odpovědět na otázku, co budete dělat. Budeš dnes cvičit? Budeš dnes cvičit? Ano, budu. Jednoduchá odpověď. Ano, budu. Dnes budu odpočívat. Já budu odpočívat. Budu se učit celý večer. Já. Já budu pracovat. Ty budeš studovat. Ty. On bude přemýšlet. Ona bude odpočívat. Ona. Ono bude spát. To dítě. My budeme vařit. My. Vy budete uklízet. Oni budou jíst. Oni budou zpívat. Oni ty ženy. Ona budou plakat. Nezapomeňte miminka, novorozeňata. Budu potřebovat taxi. Já budu potřebovat taxi. Dnes budu žehlit. Já budu žehlit. Můžete také říct, jaký budu, v jakém budu stavu. Každý den posiluje on, říkáme o něm, brzy bude silnější. On bude brzy silnější. Nepracuj tolik. Budeš unavená. Ty budeš unavená. Můžeme říct, že budeme spolu. Můžeme také říct, já budu unavená, ty budeš šťastný, on bude veselý, on bude veselý, muž nebo kluk. Ona bude smutná, dívka nebo žena. Ono bude hladové, dítě nebo miminko. My budeme připravení, muži říkají. Vy budete spokojení, říkáme mužům nebo o mužích. Oni budou nešťastní, muži. Oni budou vzdělané, ty ženy. Ona budou veselá, opět miminka. Děti budou veselé, pozor. Můžeme říct, kde budu, na jakém místě. Budu v posilovně. Co tam budu dělat? Budu posilovat. O víkendu budu u vody, budu na výletě, budu v přírodě. Já budu v práci, ty budeš na výletě, on bude na balkóně, ona bude ve škole, ono bude v pokoji. To dítě. My budeme v kuchyni. Vy budete doma, u sebe doma. Oni budou ve městě, oni. Oni budou v obchodě, pozor, ty ženy. Ona budou na zahradě, pozor, miminka batolata. Zápor vytvoříme jednoduše přidáním ne před sloveso být. Já nebudu, ty nebudeš. Je to jednoduché, můžete si to napsat. Například bolí mě záda, dnes nebudu pracovat, můžeme říct.
Můžeme také říct, jaká bude událost nebo akce, co se bude konat. Může to být svatba, oslava, párty, schůzka, tisková konference, veletrh, večírek. Kdy bude svatba? Můžeme říct, svatba bude v sobotu, anebo můžeme říct, svatba nebude. Rozešli jsme se. Kdy bude párty? Párty bude v sobotu, nebo párty nebude? Všichni jsou nemocní, všichni mají koronavirus. Kdy bude večírek? Kdy bude večírek? Večírek bude zítra. Večírek bude zítra. Kdy bude svatba? Kdy bude svatba? Svatba bude v sobotu. Gratulujeme. Nezapomeňte, já budu, ty budeš, on, ona bude, nebo ono bude, my budeme, vy budete, oni, oni budou.